Účastníky závodu mistrovství Evropy a zvlášť mistrovství České republiky. Tak nám se mezi tím dorazila posádka s číslem 73, což je Martin Klik a Honza Frey. Zaspomíná na tento vůz, který prázdil nejenom tratě rally, ale i běžné rozhledky silnice. Thank you.
to je úžasný výsledek. Protože pro Martina Klika to byla vlastně první takto velikánská soutěž a hned je to skvělý výsledek, asi dobrý mitvára. Pánové, gratulujeme. To nevím, čím to je. Všechno fungovalo? Určitě, všechno v pohodě, asi je to spolujezdce. Jak se jelo? Dobře, nebylo až na jednu krizovku, tak to bylo všechno v pohodě. A zajeli jste opravdu neuvěřitelně dobře, to opravdu jsme nikdo nečekali a vy jste čekal? Já určitě ne. Když říkal jsem před startem, kdyby jsme byli desátý, že by to byl úspěch, to je hodně dobrý, no. Celkově třetí v rámci domácího šampionátu, Martin Klik a Honza Frey, sledujeme FTS. Tak nám už se teď budou najíždět další posádky, kterým se povedlo dovést svoje vozy až do cíle. 28. Vltavy.